Přednedávnem jsem natáčel videjko, kde jsem reagoval na vaše to nebo to otázky. A vlastně celý videjko byl jenom o tom, jako co bych já si spíš radši vybral. No jo, ale co kdybych dneska spíš reagoval na rozhodnutí lidí, kteří reagovali právě na nějaký jiný otázky. Jsem celkem dost zvědavý, jestli uhodnu správnou odpověď. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady mám další videjko na téma to nebo to. Až na to, že já teda opravdu budu tady řešit právě, jako jestli náhodou třeba lidi si vybrali spíš tuhle variantu nebo tu druhou. A já právě budu muset uhodnout pátu variantu, kterou si vybrala ta většina lidí. Jsem mega zvědavý, jestli se mi podaří alespoň třeba víc jak polovinu uhodnout, protože si spíš myslím, že asi uhodnu to špatný většinou. Pokud se vám toto videjko bude líbit, tak budu moc rád, když byste mi hodili like na toto videjko a dáte mi tím najevo, že tohoto téma se vám celkem líbí a chtěli byste třeba někdy i budoucí pokračování. Mrkněte se samozřejmě i na můj Instagram, budu moc rád, když mi tam hodíte follow. No ale pojďme se už samozřejmě vrhnout na touhletu hru. Hej, na začátek tady máme věc, že buď běhat super rychle, nebo se umět teleportovat. Jakože co já tak jako vím, jako z mýho pohledu, tak já bych chtěl sakramentský se umět teleportovat, protože to je prostě skvělá věc, jako já nevím, nedokážu si představit, jaký to je, ale chtěl bych to umět. Takže já spíš dám, že umět se teleportovat, protože budu doufat v to, že většina lidí spíš dala právě tohleto. Fakt že jo! Dobře, tak tohle jsem fakt nečekal, že to bude 80 na 20, ty kráso, to fakt celkem docela čubím. Ale lidi, napište mi schválně do komentářů, co byste radši chtěli vy, jestli byste chtěli spíš běhat právě super rychle, nebo se umět teleportovat, protože to je docela taková jako zajímavá otázka, dost by mě to zajímalo. Pojďme samozřejmě na další otázku. Máme tady teda otázku, kde nosit po celý den sexuálně vyzývavé oblečení, nebo nosit po celý den křiklavě růžové oblečení od hlavy až k patě. Ale nevím, jako ta otázka se asi netýká přímo mě, ale to se týká asi nejspíš jako nějakých holek, jo, ale jako nevím, ani jedno z toho bych si nevybral. Ale ne, já dám tu druhý. Já dám prostě tady to modrou, protože já prostě jsem to zrovna nedávno říkal makyně, že prostě kdybych já byl holka, já bych prostě vypadal jako štětka. Já bych se prostě oblíkal prostě úplně co nejvíc vyzývavě, prostě úplně nejvíc, prostě bych si to užíval. Takže lidi, jo, pokud se někdy stanou ženskou, jako třeba na jeden den, když bude třeba tam možnost, že si budete moci vyměnit tělo, což by bylo epický, kámo, řekněte mi to, háje, kdo by z vás nechtěl si vyměnit tělo na jeden den, tak bych asi nosil tohleto na sobě, prostě jednoduše. Bez legrace, ale já bych fakt to někdy chtěl vyzkoušet, je to prostě být v ženském těle, kdo by to sakra nechtěl. Takže dáme teda tuhletu variantu, cože? Počkej, tak tohleto jsem fakt reálně vůbec nečekal, já jsem fakt teďko si myslel, že všichni dají, že chtějí radši nosit na sobě po odhlavě až k patě růžovou barvu, než aby nosili na sobě sexuálně vyzývavý oblečení. To fakt čum. A jsem docela dost jakože pobouřený, když to tak blbě řeknu, protože na jednu stranu tím pádem žijeme ve společnosti, kde chceme spíš všichni vidět jenom nějaký vnady, nebo jak to mám chápat. Dobře, pojďme samozřejmě dál. Máme tady teďko další otázku, hodně to nebo to, že jestli by jsem si vybral spíš Calvin Klein nebo Louis Vuitton. No tady na tomhle tom jsem asi jako jednoznačně na tom, že bych dal asi Calvina Kleina, protože nevím, přijde mi, že Louis Vuitton je taková ta profláklá značka, kterou spíš většina lidí i fakeuje, že si spíš či koupí je prostě fake někde, já nevím, na tržnici. A pak to vydává za to, že jo, já mám prostě úplně modní značku, jo, úplně nejlepší, ale přičemž je to prostě úplně totální fake. Jo, takže mně přijde, že tohle je zrovna ta značka, která je nejvíc fakeovaná, takže já bych dal spíš toho Calvina a jo, jsem rád, že jsem na tom stejně jako většina lidí. Sorry, prostě já tu značku opravdu fakt jako nemám rád, ale jako vím, že hodně lidí, jo, ale vůbec, kámo. A jinak to nechci říct, že Calvina já jako nosím. Ne, já fakt jako žádný značkový věci na sobě většinou vůbec nenosím, takže asi tak. Radši bys si zveřejnil svoji historii pro lížeče, nebo bys si radši zveřejnil posledních 20 fotek, který máš v mobilu. Tady na tohle tom bych se asi já uvolil k tomu, že bych radši zveřejnil posledních 20 fotek v mobilu, protože tam máme samou Miu a Zoe, protože poslední době vůbec nic nefotím. Nic jiného. Nic jiného fakt jako nefotím. Reálně a i Maky prostě nic jiného nefotíme. Než je naše psy, že jo. Takže já bych tam radši hodil teda tohleto, protože vím, že tam na 200% není nic konfliktního, takže šup, jo. 72%, ani se nedivím. Myslím si, že jako fakt jenom velký odvážlivci by dali právě to, že by zveřejnili svoji historii pro hlížeče. Mít radši vysněné povolání, nebo mít vysněnou přítelkyni lomeno přítele. Ale já nechci nic říkat, ale já mám jak vysněné povolání, tak zároveň i vysněnou přítelkyni, protože jeho makina manželka prostě vysněná, no, kdo by to nechtěl. Já jsem mega spokojený, mám obě dvě věci, ale když to tak jako vezmu, kdybych jako neměl ani jednu z těch dvou věcí, tak si říkám, ty kráso, mít asi možná vysněný povolání.
povolání. Protože na jednu stranu, když budete mít vysnění povolání, tak do budoucna budete mít prostě víc. Protože když to tak vezmu, tak do budoucna budete mít svoje vysnění povolání. Tím pádem vy budete šťastnější, protože nebudete v životě znuděný jak z prase. A tím pádem, když budete víc šťastnější, tak zároveň třeba i přilákáte právě někoho, kdo se vám bude líbit a prostě budete mít i vysněnou přítelkyni. Jo? Takhle to beru, jako by v podstatě se to kumuluje jako na sebe. Takže beru vysněný povolání, ok, 34%. Já to prostě beru tímhletím stylem, jo, protože kdybych si třeba zvolil právě mít vysněnou přítelkyni, tak jo, super, už jsem dosáhnul toho bodu nejvyššího, ale vlastně to, že mám někoho vysněnýho, to neznamená, že vlastně potom do budoucna nemůžu mít na prd život, jo, když nebudu mít to povolání, který vlastně bych chtěl já dělat. Nevím, já to beru přesně takhle, takže jo, paráda. Miloš Zeman nebo Andrej Babiš? No. Nejde třetí varianta. Ani jednoho, kámo, ani jednoho, ale když bych měl zvolit menší zlo, tak radši Miloš Zeman. Bez legrace. Každý den kouřit cigarety nebo každý den vypít 10 piv? Kámo, já teda nevím, já teda nekouřím ani nepiju pivo. Bez legrace, já úplně totálně nesnáším pivo, jako já jsem fakt jako dost divnej v tomhle tom, vím, že hodně lidí mi říká, že kámo, jak to, že nepiješ pivo. Prostě u nás v Česku je takový ten, já nevím, stereotyp, že každý chlap prostě pije pivo, já nevím proč. Sorry, mě pivo prostě nechutná, mě přijde opět totálně nechutný a nechápu, jak to někomu může chutnat. A když bych měl možná jako tady si vybrat, jestli spíš kouřit cigarety nebo každý den vypít 10 piv, já fakt nevím. Ani jedno bych si nevěděl, prostě ani jedno nechci. Dobře, budeme to brát z toho hlediska, co se týče lidí, jakoby, jak lidi evidentně asi jakoby nějak jakoby hodnotili tohleto, tak dáme spíš ty piva. A jo, super. Mám to správný. Mít navždy rýmu, nebo mít navždy škytavku? Ty kráso, no, mít navždy rýmu by bylo docela dost na prd, protože bych měl úplně totálně odřenej nos, takže bych spíš bral to, že mít navždy škytavku. Protože, sorry, škytavka, no, s tím zažít dá. Vím, že prej někde existoval nějaký člověk, který celý život měl škytavku a najednou se z toho ničeho nic prostě uzdravil v úzovkách, ale prostě mít navždy rýmu, kámo, odřenej nos celý život, to fakt ne, takže radši škytavku. Prosím, to fakt jakože čumím, jak to, že lidi by chtěli spíš radši mít rýmu, proč? Teďko Makina má zrovna by the way rýmu, jo, taková pecela, neumím mluvit takhle, no, je klasika, když máte rýmu. Katy Perry nebo Taylor Swift, teď vidím asi jednoznačně asi Katy Perry, protože prostě nevím, jako ani jednu z nich neposlouchám, ale radši Katy Perry asi, no. A mám to taky správně, takže super. Android nebo iOS, tady to je pro mě jednoznačný, prostě Android, jo, sorry, já nejsem jablíčkář a nechápu občas lidi, kteří jsou úplně totálně mimo z toho, že jo, musím mít nejnovější iPhone. No, asi tak. No dobře, radši dáme Androida. No, 70%. Myslel jsem si to. Písemná práce velmi časově omezená, nebo písemná práce s udělováním záporných bodů za špatné odpovědi. Radši dáme, že velmi časově omezenou, protože ty kráso, ne že ne, jo, ale ty záporní body, to je dost naprtnou. Díky bohu, že už nejsem dávno ve škole, ty kráso, takže už toho ani řešit nemusím. Nemít nechty na rukou ani na nohou, nebo nemít zuby. Kámo, tak tohoto ani vůbec jako nedokážu představit ani jednu z těch dvou věcí, ale možná bych to dal spíš asi, že nemít ty nechty, než ty zuby, protože nevím, jak bych potom něco jedl. Takže dáme teda nemít nechty, 83%, paráda, jsem jako většina, tak skvělý. Být o metr vyšší, nebo být o metr menší? Já nevím, jakože spíš bych to možná viděl, že bych chtěl být možná menší. Hej, já fakt teď nevím, protože já mám takovou jako celkem vysokou jako vejšku. Takže dáme spíš vyšší. OK, tak to jsem třeba ani nečekal, ale toto by přišlo takový dost divný, no. Žít bez telefonu, nebo žít bez počítače a čistého oblečení? U tohohle to je fakt, kámo, jednoznačný, prostě radši dám, že žít bez telefonu, protože, sorry, já bych fakt nechtěl furt neustále chodit ve špinavém oblečení, takže dáme, že žít bez telefonu, protože, já nevím, já na telefonu fakt jako trávím úplně minimum svýho času, bez legrace, já na mobilu skoro vůbec nejsem a jo. Prostě radši dám tohle. A jsem taky zároveň rád, že teda to dala jako většina jako lidí, jo, což je skvělý. Být celý život starý, jakože vám je asi 40, anebo být celý život mladý, takže vám je kolem 10. Já bych dal spíš to, že být celý život asi mladý, nebo... A i když být celý život starý, kolem 40 to ještě nejste starý, takže já dám tu 40. No, dobrý, 51%. Protože sorry, když máme 10, tak vlastně nemůžete tak polovinu věcí, co vlastně můžete jako za to, když jste právě starý. Bez legrace, kdo by sakra chtěl být jako 10letý harant? Žít bez končetin, nebo nekomunikovat s nikým do konce života? No, jak to říct? Já bych možná dal asi variantu tuhle, protože žít bez končetin by bylo asi docela špatný, takže dáme spíš toto. OK.
Teď jsem teda ve 48%, docela že čumem. Ale celkem to chápu, jo, možná to celkem chápu. Najít si partnera, se kterým budeš žít do konce života, nebo střídat partnera podle libosti. Tady u tohohle jsem asi jako jednoznačně na levý straně, protože já nevím, já jsem nikdy nebyl právě na to, že prostě střídat partnera podle libosti, že každý den mám někoho jiného. Nevím, já jsem na to fakt nikdy v životě nebyl. Takže dáváme první variantu a dej 82%, což je skvělý. Protože já nevím, mně to přijde prostě divný střídat partnera každý den, jako mít někoho jiného. Přijde mi to fakt divný. Celý život si myslet, že Bůh neexistuje a po smrti zjistit, že existuje. Nebo celý život věřit v Boha a po smrti zjistit, že Bůh neexistuje. Co je horší? No, to je těžko říct. Ale já bych spíš asi volil tu variantu první, že celý život si myslet, že Bůh neexistuje a po smrti zjistit, že existuje. To si myslím, že je vlastně lepší varianta z toho důvodu, že prostě aspoň nevěříte celý život v něco a pak zjistit, že sakra, já jsem se mýlil. Lepší je spíš to, že si spíš celou dobu říkáte, no ne, nic takového neexistuje a pak jo, ono to fakt existuje, jestli jste překvapený, to je prostě daleko lepší, takže beru tohoto a je skvělý, že tam je 80%. Radši být skvělý kuchař, nebo mít svého vlastního kuchaře. No, tady u tohohle spíš to vidím asi na tu první variantu taky, protože, jako, já nevím, mě baví celkem vaření, jako celkem jako pohodička, jako takový chill to je, takže radši být skvělý kuchař já, než mít vlastního kuchaře, ještě byste museli platit za toho kuchaře, kdo by to sakra chtěl. Jahodovej shake nebo vanilkovej shake, lidi, to mi napište vy do komentářů, jaký byste si spíš radši dali, protože jahodovej shake vím, že má ráda spousta lidí, ale já mám třeba s makinou zase hrozně rád vanilkovej. Bez legrace dávám vanilkovej, cože? Méně? Cože? A je fakt mi lidi napište do komentářů, co byste si fakt jako radši dali, jahodovej nebo vanilkovej? Já bych fakt si radši, nejradši dal má ten vanilkovej, já mám takový blbej dojem, že si možná pro něj dneska dojedu. Celý život se dívat na ordinaci v růžové zahradě, nebo celý život se dívat na ulici. Tohle je celkem zajímavý, ale dal bych spíš asi nejspíš tu ulici, protože ordinace v růžové zahradě, nevím, já nevím, jestli ještě ona celkově jako pokračuje, ale prostě ulice je ulice. Prostě je ulice, kámo. Cože? 45%! A škoda, že tam není varianta, že celý život se koukat na výměnu manželek. To bych se koukal spíš já nevím. Výměna manželek mě celkem baví. Kočka nebo pes? Na této variantě jsem já určitě za psa. Wow, 76% jsem třeba vůbec nečekal. Prostě já nevím, já jsem spíš ten psoholik, jo, ne kočkoholik, reálně, takže asi tak. Nehrát do konce života hry, nebo neposlouchat do konce života hudbu. Tady bych to viděl asi na tu druhou variantu, co se týče té hudby, protože já nevím, ale já prostě ani moc jako hudbu nějak extra neposlouchám. Nemám předplacený Spotify a mýval jsem teda, ale nemám už dlouhodobě, takže jo, já bych dal spíš asi tu druhou variantu. 41%, to celkem čumím, že je vysoký procento, čekal jsem, že bude menší, ale jo, myslel jsem si, že to bude takhle nějak, jako to, že to bude horší. Vana nebo sprcha, tady je to těžký. Protože já bych možná dal spíš radši tu vanu. 62%, to je docela hodně hust. Myslím si, že bychom si tady dali poslední věc a to, že buď si vezmeš modrou pilulku a mít hodně peněz, nebo si vezmeš červenou pilulku a vrátíš se v čase a mít možnost napravit všechny chyby. No, já bych to spíš viděl teda na to, že si spíš vezmu modrou pilulku, protože já to beru v tom stylu, že kdybych se chtěl vrátit v čase a mít možnost napravit všechny chyby, proč? Jo, beru to v tom stylu, že doháje, tak ten život o tom je, o těch chybách, že se vždycky musíš jakoby prostě z těch chyb poučit. Kdyby se ty chyby neudělal, tak je možnost, že ty chyby uděláš ještě znova v budoucnu. Takže nikdy by se z toho nepoučil, takže prostě beru tohleto 41%, to bych spíš fakt jako radši vzal, nebo myslel si, že to bude víc ta modrá, než ta červená, to celkem čumem. No lidi, tady bych já to asi dneska ukončil, myslím si, že jsme prošli docela dost otázek, ale docela se to teďku tady začalo celkem dost opakovat. Což je celkem škoda. Pokud se vám tohle ten styl videjka líbil, tak hoďte like, budu za to moc rád, když mi tam napište do komentářů na jaký ty odpovědi na ty věci, co jsem vám tam teď říkal. A my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího videjka, konkrétně ve středu, takže doufám, že se těšíte. Tak zatím, čus.